Jsme v chuchli v areálu zdraví, kde se dají přecházet dřevěné překážky. Současně je tu vyznačena krátká běžecká trať, houpačky pro děti, lanovka, domeček se skluzavkou, zádu dřevěný vůz s koňmi. To všechno na vrcholu a uprostřed chuchelského háje, nedaleko od kostelíku. Nejen děti zde chodí po kladině. A v zadní části jsou houpačky a vzadu další atrakce jako kladiny, hrazdy. Kdo má hole, ten se nebojí. Opravdu velmi zdařilý sportovní areál pro děti s rodinami.